Takže jo, je to tady. Dnes je 31. října a to znamená Halloween. Řekl bych, že snad všichni nebo hodně z vás čekali nějaký update do CS2, což se jako ještě může stát. Já bych sem řekl, že bychom nějaký update mohli dostat zítra kolem 1 nebo 2 ráno, protože takhle to bývá vlastně skoro furt. Řekl bych, že Valve přidá nějaký update, ale taky nemusíme dostat vůbec nic. I kdyby jsme ten update dostali, tak to nebude nic převratného, nic velkého, protože se zrovna soustředí na důležitější věci, jako je subtick, movement a podobně. Takže já doufám, že i tak přijde aspoň něco, protože nám Valve už skoro týden nepřidalo žádný nový update. Proto si myslím, že asi nad něčem pracujou a může to být klidně update ohledně Halloweenu. Co myslíte? Viděl jsem i hodně lidí spekulovat o tom, že operace a nějaký opravdu velký updatey nepřijdou ani tenhle rok. Protože jak sami víte, Valve má už teď problém s věcma, které jsou mnohem víc důležitější než nové mapy. Mají ani ne 2 měsíce na to nám přidat nějaký mapy, Danger Zone, Arms Race nebo alespoň cokoliv, co jsme ještě neviděli. A i já si myslím, že do těch 2 měsíců se to bohužel nestihne. Ještě než se vrhneme na zbytek, máme tady sponzora tohoto videa. Do you need new skins? Ready. Register at CSGO fast and make your teammate jealous. Boost your inventory in a few clicks. Enter promo code and get bonus. Link in video description. Go, go, go. Nice shot. Ale uvidíme, možná nás Valve překvapí, všechno nám opraví do 2 týdnů a prostě se může stát cokoliv. Aby jsem ale řekl pravdu, tu operaci podle mě tenhle rok fakt bohužel nestihnou. Jak už jsem ale říkal v nedávném videu, kde PC Gamer měli článek s vývojářem CS2, tak jsme mohli vidět, že on sám nám řekl, na ostatní módy jsme nezapomněli. Major už se ale hodně rychle blíží a bude skoro za 4 měsíce, takže je asi jasný, na co se zrovna teď soustředí. Ještě vám chci ukázat jedno video, který je jako docela zvláštní a vůbec jsem o tom nevěděl, ani jsem se nad tím nějak nezamýšlel, ale když se podíváte, tak na mapě Inferno, tak ty okna jsou úplně, ale úplně špatně. Dokonce na nějakých místech to okno tam ani z druhé strany vůbec není. Jasně, tohle to absolutně nemá s gameplayem nic společného, ale stejně je to jako docela zvláštní. Máme tady ještě tu slibovanou giveaway, kde vám rozdám tyhle skiny a jako klasicky stačí dát like, odběr, pokud to ještě nemáte a napsat nějaký pěkný komentář. Plus mi ještě vyplníte formulář, který jsem vám dal do popisku videa, aby jsem vám když tak mohl kontaktovat, pokud giveaway vyhrajete. A já díky moc Kanetrixovi, Smeedovi, Nartinovi, Crazymu, Axovi a Gamerovi za VIP členství a Stifikovi za členství Top G. A my se uvidíme zítra. Zatím, čego. Čus.